Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska se podíváme na naše novinku ze série Azulu s podtitulem Mistři čokolády. Pojďme se nyní podívat, co najdete uvnitř krabice hry Azul Mistři čokolády. Azul Mistři čokolády navazuje na první díl ze série Azul a tím pádem pravidly je dost podobný. Hnedka tady ta pravidla vidíme a sami vidíte, že jsou poměrně krátká a téměř se neliší právě od prvního dílu. Novinkou je tady volitelný modul, kde budete využívat nové dílky výlohy, ze kterých berete jednotlivé dílky bomboniéry. Tady už máme hráčské desky, které vypadají opravdu krásně. Když se na to podíváte, tak tady máme nový vzhled jednotlivých dílků, kde právě se budete snažit být mistři čokolády a budete právě zaplňovat svou vlastní bomboniéru. Máme tady 4 desky, tak jak jste zvyklí ze série Azul, a opět jsou oboustranné, tedy můžete hrát variantu hry, kde máte předpřipravené barvy, které budete doplňovat jednotlivými dílky, a nebo poté můžete desku otočit na druhou stranu, kde ty jednotlivé barvy už musíte tam dát sami. Při dodržení pravidel, že v rámci řádku a sloupce se nesmějí opakovat. Tak, máme tady ta 4 desky a tady už je to hlavní, co najdete uvnitř. Opět nechybí krásný plátěný pytlík, ten je tady v čokoládových barvách. A hlavně nechybí tady tyto krásné barevné dílky, které vypadají jak čokoláda. Tady se usnaží vytáhnout další. Vypadají opravdu krásně a opět je budete dávat tady na své hráčské desky. A budete se snažit zaplnit jednotlivé řádky a sloupce a dávat ty dílky tak, aby spolu sousedili, a za to budete získávat vítězné body. Dílky se, jako vždy, ze série Azul rozebírají tady z jednotlivých dílků. Tady to tentokrát v tomhle dílu není výloha, ale nabídka továrny. Teď ty dílky jsou poměrně obyčejné, ale novinkou právě dílu Mistři čokolády je, že z druhé strany jsou tady speciální efekty, které se mohou uplatnit v momentě, kdy si budete brát dílky čokolády právě tady z toho daného dílku továrny. Pro každou hru použijete pouze některé podle toho, s kolika hráči hrajete, takže i to vám může hru pěkně ozvláštnit, i pokud už znáte základní hru Azul. No a potom tady už ve hře nechybí ani žeton prvního hráče, který je takhle krásně barevný, a potom nějaké ukazatele na body. Hlavní tedy, co najdete uvnitř tady krabice, je tady spousta dílků čokolády, krásný plátěný pytlík a hlavně jednoduchou a cenami ověnčenou hru abstraktní, která funguje opravdu krásně a můžete si ji užít ve 2 až 4 hráčích a jedna partie vám zabere přibližně tak těch 30 až 45 minut. Pokud tedy se koukáte po sérii Azul a přemýšlíte, u kterého dílu začít a máte rádi čokoládu, tak určitě tady ta limitovaná edice může být správnou volbou. Já bych jenom chtěl upozornit, že se opravdu jedná o limitovanou edici a její tedy omezený počet kusů. Zároveň tedy musím dát malé upozornění, ty jednotlivé dílky jsou opravdu z plastu, tak se nepokoušejte sníst. Doporučujeme tedy se k tomu koupit opravdovou čokoládovou bomboniéru. Věřím, že se vám Azul Mistři čokolády bude opravdu líbit. Jedná se o krásnou a jednoduchou hru, takovou vstupní do světa abstraktních her a navíc vypadá naprosto nádherně. Jedná se o limitovanou edici, která je omezený počet kusů, takže pokud se vám tato hra líbí, tak určitě neváhejte a rychle utíkejte ke svému oblíbenému prodejci deskových her. To je za mě pro tentokrát vše, já věřím, že se vám tohle video líbilo a budu se těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte srdcem. Ahoj!